Poznámka autora. Protože nemám moc záběrů, jak střílím s M4 nebo její tlumenou verzí, tak se ve videu nachází i záběry zraní deadmatche, které v podstatě pouze ukazují některé z mých skinů, co mám na zbraních, plus it's fun. Po vcelku nedávném Arms Deal updateu pro Counter-Strike Global Offensive přibyly dvě věci. Za prvé, pestrobarevné nátěry. Tahle zbraň v CS-ku opravdu není, ale i tak se tu najdou nějaký opravdu divný nebo ošklivý skiny. A za druhé, USP a M4A1S, neboli zbraně tak milované v Counter-Strike Source. Ale ty si musíte dát do svého loadoutu, kde nahradí P2000 a M4A4. A z toho začaly vznikat debaty, co je lepší. U pistolí je všem jasno, že USP je lepší. Protože nikdo nemá P2000 rád. Opravdu nikdo. Jedinou věc, co má P2000 lepší než USP, je jeden náboj v zásobníku navíc. Well, to je opravdu k ničemu. Znám sice několik lidí, co mají P2000 radši než USP, ale naprosto nechápu proč. Když USPčko je ve všech směrech lepší. U M4 je to už ale poněkud zajímavější. Na první pohled se zdá být i M4A1S, též známá jako ta M4 s tlumičem, lepší. Protože stojí méně, díky tlumiči není skoro vůbec slyšet, nemá muzzle flashe a ani její náboje za sebou nenechávají trajektorii. Takže vlastně nádherně znemožníte soupeři identifikaci, odkud střílíte, protože nemůže jít podle záblesků, zvuků nebo trajektorií kulek. Další skvělou věcí je v téměř všech případech zvýšená přesnost. Krom jednoho, a to je střelba za skoku. To je fakt divný atribut. Díky tomu všemu, co jsem vám nyní řekl, se vám může zdát tlumená M4 jako ultimátní zbraň, ale má jednu zásadní nevýhodu, a to, že má méně nábojů. Klasicky máte v M4 30-ranný zásobník plus 3 další, takže dohromady 120 nábojů. Tlumená verze má ale pouze 20 nábojů v zásobníku a celkem máte sebou do boje pouze 3, takže máte celých 60 nábojů. To už je docela velký rozdíl, co? Díky tomu vznikla ta nerozhodnost, jakou zbraň si brát. Rozhodnout byste se měli dle role v týmu. Takzvaný First Fragger se snaží dělat spoustu hluku, sprayuje a předstřeluje, neboli automaticky, když vykoukne někam za roh, tak hned střílí, aniž by věděl, jestli tam někdo je, či ne. Tahle taktika je vhodná pro rychlé překvapení a není třeba při ní mít moc velkou přesnost. Bohužel, nebo spíš bohu dík, není možné toto provozovat s M4A1S, protože by vám hned došly náboje. Proto se tato nově přidaná zbraň nádherně hodí pro roli Second Fraggera, který se snaží v mačích o přesné zlikvidování nepřátel, co vylezli z krytů kvůli First Fraggerovi. Při tomto stylu hraní opravdu oceníte vyšší přesnost a tichost. Alespoň veškerá pozornost vašich nepřátel zůstane na jiných cílech a plně využijete potenciál hraní Sneaky Peaky Style. Jo, a ať vás ani nenapadne sundovat tlumiče ze zbraní, úplně si tím zničíte celou podstatu té zbraně. Plus si vás najdu a vlastnoručně vám něco nepěkného provedu. To by bylo pro toto video vše. Pokud chcete, můžete mi dát odběr, aby vám neuniklo žádné mé další video, a nebo mě následovat na Twitteru, kde tu a tam trousím své názory na cokoliv odhrávajícího se ve světě her. Na viděnou.